Jej to má! Bordele, to si děláš srandu! Ty vole. To udělal. Tenhle cip! On na to vyskočilo. Jdi to k sobě, když tak. Oboje, to nevypadne. Jasně. Ale na to opravdu Peťo nemá trzby. Natáčet, jo. Chceš rukavice? Jedem. Ať rychlý. Ne, ty vole. Prej, dávej. Prej, dávej ještě. Her, řidič! Ty vole, ten kufr mě dobře majzne přes držku. A ta Yamaha? Yamaha? Sama Yamaha, do mi pojď! Taky nakloně. Nakloněný. Naproti nám Tatra. Kecáš! Do prdele! Se tady ten sníh točí. Jak je nabalený, ty vole! Takhle rychle na bobek ještě asi nikdo nejel. Co pak? Jo, takhle. Vole. Zpomáhá, tady to lítá. A Peťa skáče, jak ty bajte. Peťa sotva drží směr. A potáhneme aj dárci, ne? Peťa je zamrzlý, jo. Se ještě pobleje, ty vole. Ty vole, ty jsi... Zebou mě nožičky. Ale pod tím je asi černá. Kde? Ten Pečo má plný baby. Kdo to si dohne? Peťo, otoč se nám dokola. Jak je obalený. A pojedeme i nahoru. Jo, no nahoru pojedu já. Tak jo. Pája bude řídit. Kdo bude točit? Peťa. Tak na. Tak počkej ještě. Já očistím čočku. A jde kam jsem si dal No ten to je kapes. dobrý, ale že by to potřebovalo byle. A jde kam jsem si dal ten kapesníček. Necháš mi pájo. Tak na. Teď půjči rukavice. Já ti dám ty své. Martin má dobrý. Já nebudu sedět. Ty budeš stát, jo. Ale tak si to zavaž k volantu. A vem si provázek, aby se zdržel. Počká, dokouším.
Nebo počkej, já to dám. Já ji zatím dám sem. Ale upadne. Já jdu takovou. Ty máš rukavice. No. Počkej, já mám tady ty úplně žverzlý. Nebo dobrý pábě, končí. A já mám košen. Je ta kamera. Tady mám. Já jsem ji zdržel, když si jezdil. Ty se příkladem makrickou. Jo, autista. To si vzpomněl na toho chlapka. Dobrý. Pomalu, ty vole, že mi vykopíš přídík, to ty vole, že to... Dej se, ono to cukne. A, tady? To nedáš. Ale, žádnej skip? Jdu pouze 20, ani ne. Ale, oni se mi zvedají! Píčo! Proč jsi nevzal rukavice? Ten blbec. Ať najde na tu díru, jak se usval. Jo, moje píčo! Pátky do stěhu! Au! Píčo! Tak teďko buď teda velkou dílka! Au, Pacek! Klap. Na pičku šťastné! Ty zavíte okno, nebo zase průváž! Hej, to je jak vyvlakou! Pičo! Jaj! Ty vole, já to předtím, ty hovado! Na co ti dali kopíry, za chytrast! Zakrát. A my ti pomaluje! Jo. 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 Ale minimum sněhu mám o sobě. Ty chudák promrzlej. Ty vole, asi nevezmu tam závěs, ty vole. Ale dobrý. Když to máš vedlí, tak tam nemáš nic. To nezbývá žádný sníh. Tak, ještě někdo to chce zkoušet? Já budu asi poslední. Já nevím, jestli to mám zkusit. Vem si rukavice, já ti půjčím čapku. Když tak bundu, aby ti neto. Na co, tady to nepropouští zimu. Já mu půjčím čapku, já to budu natáčet. Tady vzadu to. Tady na to, když budeš mít nohy tady. No, A budeš sedět tady na tom. Tak to budeš mi přizvedli, že ti mi nebude nahrávat sníh nahoru. ty vole. Uvidíme. Tak se pojď otočit. Co na to? Lítaj. Kolik jsi jel se mnou? Nějaký 30, 20. To připadalo, že jsi 90.
Ale já jsem předtím taky říkal, že s náma jedeš jako cvak. Já už byl do piču, ale mám vyplesklý dveře. Wow. Jožkovi oči. Jaký kokot ti tady stojí? Počkej, jo. Ty vole, ten sníh tam. Budu musel zase očistit čočku. Budou záběry. Jo, teda jeda. Tak já. Jo, chceš vyčít čapku? No, spíš hlavně rukavice. Vyčím čapku. No, vyčím čapku. Jo. Ty piču, já mám úplně nezřelý ten. Takhle, jo, na stranu. Jo? Ty pičo, dal jsem si ty vole. To je smrzlý. Trošku? Ty ruce jsou nejhorší, no. A jo, vem si ještě brejle. Počkej, to jsem si měl, než jsem si nasadil tu čepici. Jak se to přibližuje? Tady tím, ale on tam je zoom na hovno, takže nic. Láska už nebyla, kdo mi ji vrátí, už na to nemám a čas se krátí. Ničemý přece zlomený srdce, se mě hoří se z toho srdce, láska mi chybí, láska je... Jedem? Tady to je dobrá fotka. No. Jedem. Jenom mají intro, no. No, já jsem radši normálně. Můžem? Můžem? Jo. Tam vůbec zima. To se nedá uřídit. To máš špinavej. Sedni víc dozadu. Už mrzlý prsty. Tohle se jdem na simulátor. Tohle je lepší. Tady se jdem na simulátor. Kolik to má sněhu? No já si hraju. Ale jedu 40. Jedeme 40! Jak jsem usoval na žersa. Hajdo! Auto bylo!
Víc sněhu než všichni do... Ty vole, já to mám v trenkách! To si musím opade. Kokot! Jak se usmál prášba a já. Ty vole. Já nevím, že jsi s tím domů. No, tak to. Já mám už velký místo. To se nedá být, ty vole. Ty jsi chtěl po silnici, že jo? Však to je plný sněhu. To je, veď? A mě ty rukávice zmrzly. Jak se to ukončuje tady? Máš ještě černou